Takže čau, vítám vás u druhého videa ze seznamu videí. Bude to zase druhá formace, přehled o formaci želva. Takže, formace želva. Budu zase říkat, co si o tom myslím a tak dál. Takže, Římané měli formaci želvu nejvíce, asi jediný. A myslím si, že je to nejlepší formace, co jsem kdy viděl, protože to kryje prostě úplně celý jejich tělo, možná tak nohy to tak kryjou. Kryje to prostě hroty šípů a tak dál, prostě střel. Mají prostě plátový štíty železný velký. Jo, a tady vidíte, tady ještě mají být štíty, opravdu, jo. To je takový nepřesný obrázek. A tak vidíte, jak je má velký ještě nahoře, takže když by střílel prostě nic, jen na nohy. A tam se střelit to nejde technicky. Takže, no. A bude to takový krátký. A to si myslím, že je všechno. Hodně mě jako baví v této, třeba v Rome Total War. Je tady ta formace. Je dobrá. A to je asi tak všechno. Takže uvidíme se u dalšího videa. Čau.